Hasičskou jednotku máme, za ní za světě ju nedáme. Hasiči při povodňách pomáhají a na podzim stromy osmíkají. My vám za to, chlapi, děkujeme a na vaši práci si rádi připijem. Hilo milo! Hio, hio, v Kunovicách se dějí samé nové věci, nejvíc překvapují kunovští šneci. Nevíme, kdo porazí na další štaci, někteří jsou už v stavkové reprezentaci. Tak vyrazte už z elity a vyhrajte mistry z elity. Hivo, hivo, kunovští holi se zazadekuju s florbalem a jinými aktivitami oslovuju. Hlavně ve florbale bojuju. Někdy snad aj první jeliku vyhraju. Chtělo by to je více podpořit a oravskou tradicu Bacha! Jo, Kunovica, tady celou lidskou záradu mají. Když kovaté, jak slépka a hlub vypadají, na to nikdy nezapomenu. Neměli by však zapomenout na tu kunovskou obcu. Jo, kdo nemá kartičky, pojďte dozadu. Dozadu ještě. Jo, jo! Dozadu úplně. A vám premiérový pořad udělal, však tady kvůl kultury Hradišti vyprodal. Našlali jsme si domy zaspívali a i v televizních novinách to vysílali. Prý za úkosy Silovica v žalanku neujala, ale Šláčková jízda televizu Nova zaujala! Jo, jo! Hýlom, hýlom. A i když Vychřica přes Kunovice věje, místo starosta Vardan se vždycky směje. Chtělo by ale, aby si kunovský lajdl pořídil a na akce v ludském lajdlu nechodil. Jinak se nemusí ale ničeho obávat, úsměv může všady rozdávat. Hýlom, hýlom! Hýlom, hýlom! Kunovští živnostníci se zmítají v krizi, že všetci nakupují zboží cizí. Kunovice se nechcou s Hradištěm spojovat, ale chodí tam klidně nakupovat. Tože ať se nám tu žije veselé, podpořte radši kunovské podnikatele! Hilo, hilo! Hilo, hilo! Na lidičkej! Hilo, hilo, Kunovice zpětají a na lidičkej. Ludé pořád padají. Kunovičané však dostali dobrou radu, aby si přešli na druhou opravenou stranu. Bylo by ale dobré, aby chodníky opravili a starým ľuďom sa do nich čagami nebazili. Hilo, hilo! Hilo, hilo! Nevíme, koho to napadlo, založit v Kunovicách ochotnické divadlo. Prý lepší než procházka ze psem, bude lepší nacvičit hru než na sexem. U některých sadova a vyvalili futra, hotová stará kamá z futra. Hilo, hilo! Hilo, hilo! Jízdu trávu, sice se mu dneska zapsali, ale na sladnostiach vína v Hradišti na zlaženiach nechtěli. Nechali si od odborníků radit, kudovský kůň prý může někoho zranit. Názovi lajku z Hradišťa neberu, a vy se podívajte, o jakou jste přišli na nádheru. Hilo, hilo! Hýlom! Kunovské házenkářky často bojují a v házence růstají pomáli klobují. Jarka Štěrnová je kapitánka a je hráčka, tož asi to nebude žádná máčka. To je sponzoří, stálo by ale za pokus, aby si nemusela dělat ani řidičák na autobus. Hýlom, hýlom! Ne, opravdu. Ne, opravdu, běžte si na to, jak nemáte průkazku, tak Hilo, Hilo. To je váš problém. Ono jenom by to dalo pohody, kdyby byla pašta otevřená jak hospody. Nevíme, jestli tam obsloužil potřebné, ale pro pracující tam mají prakticky zavřené. Však pošta by se měla i v sobotu otvírat, aby si Kunovian nemusel psaní do Hradišťa posílat. Hilo, Hilo. Hilo, Hilo. Díky tomu, že se Kunovicám daří, připadáme si to jak milionáři.
Tolik kulturních sálů na obyvatele nemá ani Praha, pro tu by to byla sranda drahá. My tu v Turovicách na to ale máme, ze 17 kulturních sálů si vybíráme. Bílo, bílo! Bílo, bílo! V Turovicích fotbal konečně ožívá, však pan Maný to dostatečně prožívá. Své hráče na hřišti pozbuzuje a diváckou návštěvnost podporuje. Přesto, že se hledí na každou korunu, koupil divákom v dražbě tribunu. Bílo, bílo! Bílo, bílo! Na opravu pánského odbora jsme dlouho čekali, ale loni jsme se konečně dočkali. Na mé firmy tady můžu obchodovat, to třeba budu v Kunovice podporovat. Tak levné kanceláře nikde nemají, to třeba nějakým darem městu přispěju. Bílo, bílo! Bílo, bílo! Radní Hašek začal čtenost programu podporovat. Když začal, není Kunovice komentovat. No kvůli němu začali někteří nadávat, že se Kunovice bude pod multem prodávat. Co tomu ale řeknu teprve ostatní, že není ani na druhý den na benzínek dostání. Bílo, bílo! Bílo, bílo! A i modelky se jí krásy bojí, když se naša starostka objeví v kroji. Šátek umázaný, sukenka rovná, v kudovském kroji je tak šikovná. Možná i nějaká další dotace na jízdu by vyšla, kdyby s žádostí její fotka v kroji přišla. Bílo, bílo! Bílo, bílo! Zastupitelé se po volbách pojali moci, proč ale neodpovídají v průběhu, se řeší ve dně a i v noci. Hýlom, hýlom! Nejvíc to ale trápí radního Haška, že anketa dopadla takže fraška. Byl jsou zkamaný velice, ale já v komentáře by měli být do zvláštní jubrice. Hýlom, hýlom! Hýlom, hýlom! Poslanec rád zvolal i ty jeden macku, když od něho dostal z pravé strany packu. Škoda, že ho neprotleskla i zleva, takový by to totiž třeba. Kdo spát nebude v parlamentu sedět, ale za břížama na něho budem hledět. Hýlo, hýlo! Hýlo, hýlo! Kdyby naši politici měli víc odvahy, ukázali by všichni svoje podlahy. Určitě už ale tuší, že na nich nekroší je půdu, tož radši svoje úspory stěhují na půdu. Hýlo, hýlo! Hýlo, hýlo! Vlčovskému starostovi Piáčkovi musíme poděkovat, však aj díky němu jsme mohli UNESCO oslavovat. Když ho chtěli při hlasování na Bali, to řekl, že bez ostatních starostů se nezbalí. Hýlo, hýlo, na krála, na krála. Máme ho chudovného, ale za to poctivého. Hýlo, hýlo, na jízdu králu do Kunovic se dojel podívat aj pan Holzman bez Koronic. Dojel se podívat na tu našu slávu, jak se má dělat správná jízda králu. Hýlo, hýlo!
Ilon, Ilon! Senátorka Roubovcová nás navštívila, však prý si na to aj nový kostýmek pořídila. Chtělo by to Jisu Králu do Prahy pozvat, aby se mohla i ostatním senátorům štample rozdát. Ilon, Ilon! Na krále, na krále! Milo, Milo, kde jsi tady stával? Obecní výbor, ale jsme velice rádi, že nás začíná i malý výbor.